Ahoj, tady Lucka, vítejte u dalšího vlogu. Tenhle ten vlog bude vlog z více dní. Já se poslední dobou necítím úplně dobře, nemám vůbec energii, nic se mi nechce a prostě se mi stýská po Davidovi, takže pojďte se mnou strávit i tyhle dny. Já jsem si dala klasickou snídani, super greens, uklidila jsem a pak jsem si dala sprchu a umyla hlavu. Jdu si dát skincare. Já jsem akorát připravená do fitka, chystám se cvičit, dneska jdu cvičit s Andrewem, což je můj kamarád, my jsme oba u MyProteinu, takže jdeme natočit nějaký videjko, jdeme se zacvičit. A rovnou tady mám balíček z MyProteinu, další novinky, teplákovky, ukážu vám to v rychlosti, pak si dám tuhletu masku a jdeme. Přišel mi takovýhle balíček zase a já jsem se na to už koukala, totální pecka. Šedivý tepláky, krásný střih, široký dole s rozparkem. Jsou teda dost dlouhý, což mě úplně vyhovuje. Materiál fakt příjemný. K tomu mám samozřejmě i mikču, jednu rozepínací. Pak k tomu samozřejmě je i mikina bez kapuci, kdo má rád, a bez zipu. Pak je ještě varianta, to si podle mě budu brát na Bali, protože já to mám ráda. Takovýhle teplákový kraťasy, sukně. Já už jsem předtím vlastně měla objednanou černou a teďka mi dorazila ještě ta bílá. Wow, nádherná, říkám, já teďka pojedu na Bali, takže to se mi určitě hodí, protože na Bali prostě moc sukně ani šaty nenosím, protože tam non-stop jezdíte na skútru a úplně to není ono. Ale tady jsou prostě pod tím kraťásky, takže úplná pecka. S kapucí, ale bez zipu. Potom mám to samý v černých barvách a já jsem strašně ráda, protože teplákovky jsou moje oblíbená věc, nosím to prostě non-stop. Když jdu cvičit, tak si prostě vždycky přes podpesenku a kraťasy, ve kterých cvičím, vezmu teplákovku a běžím. Děkuji moc za balíček, samozřejmě, kdybyste chtěli využít slevu 45%, dole je link. Taky jdeme si dát masku, já jsem si umyla vlasy, mám teďka nový šampony, který používám. Jinak se mě ptáte, co používám na vlasy, tak já od malička používám L'Oréal Professionnel. A za mě ty šampony jsou prostě top. Dáváme tuhle tu Garnier. Minus 7 stupňů Skin Cooling. Musím říct, že teda ty Garnier se rozbalují mnohem rychlejš než ty korejský, ale to si myslím, že je úplně jedno. Hnedka chladí úplně, to jsem to neměla ani v lednici. Necháme působit 15 minut a řekneme si, co nás dneska čeká, takže půjdeme do fitka. Potom chci jet do IKEA, protože tady mám spoustu šperků, které se mi nevejdou vůbec nikam tady. Chci si koupit takový ten šuplík do skříně, který je na šperky, takový malinký šuplíček. Já jsem ho kupovala už Davidovi, sobě jsem myslela, že potřebovat nebudu, ale jelikož jsem se rozdělala v těch špercích a chci to mít hezky srovnaný a přehledný, abych to všechno vynosila, tak si půjdu koupit ten šuplíček. Každopádně já bych se teďka tenhle ten měsíc, protože 31. března odlítám na Bali, chtěla trošku víc zaměřit, abych chodila víc cvičit, jedla zdravě, protože já samozřejmě se snažím jít zdravě, chodím cvičit a tak jakoby moc nad tím nepřemýšlím. Teďka jsem byla docela málo cvičit, protože jsem byla nemožná, nechtěla se mi, necítila jsem to. Zároveň, když jsem to necítila, tak jsem cítila, že potřebuji nějaký jakoby prasácký jídlo, takže jsem si furt dělala pudinky a takovýhle věci, což vůbec nevadí, je to úplně normální, ale chtěla bych prostě do té dovolené trošičku mít větší formu, takže se na to budu teďka zaměřovat, zároveň bych chtěla fakt dodržovat rutinu, takže už sundávám masku, takže si tady napíšu deníček a věci, za které jsem vděčná a už se těším na trénink, dneska pojedeme ruce, záda. Tak vyrážím do fitka, já jsem se trošku upravila, vzala jsem si tuhletu mikču, vlastně jsem celá od MyProteinu, chtěla jsem vám ukázat ty tepláčky. Oh my god, krásný, super dlouhý. Teďka o víkendu oslavu, kterou vám asi budu točit a zapomněla jsem objednat dort. Takže jsem teďka ještě v autě rychle řešila, naštěstí jsem našla jednu cukrárnu, kde dělají dorty, dělali i Davidovi tenkrát, co jsem objednávala a udělají mi ho za dva dny, takže mám úplně radost. My jsme se takhle sladili barevně, můžeš se mít?
každém tréninku mi Market z recepce udělala takovýhle ovocní knedlíky, který vyráběla, a pak už jsem jela domů, lehla jsem si a nic jsem nedělala. Pak jsem se teda odhodlala, že pojedu do IKEA, jela jsem metrem za mamkou a jeli jsme společně. Jdeme do IKEA! Ano! Takže já jsem se do té IKEA dostala až teďka v kolik je? 7? Takže tady Miss si trošku spinkla po fitku a spala jsem hodinku a půl. A byla jsem prostě unavená, dneska tak jsme necítila. Dneska nebyly ty správní energie, takže jsem si odpočinula a říkala jsem, že jako nebudu celý večer sedět a že pojedu do IKEA, tak dáme večeři. A koupím si ty šuplíky a ty šperky, takže to je takový typ pro vás, zamka, že když nejde co se šperkama, máte ikácky skříně, tak... Co to vidí oči mé? Miluju růžovou a mamka už je z toho docela jakoby na větvi, protože mám všechno růžový. Tohle je hezká, ne? Ale zase je úzká, jako. Já mám všechny úzký, pak nepotřebuji širokou a nemají, ale tohle je moc hezká. Tady. A tohle to je ta lampička, co mám u postele, ta je úplně super. To je teďka nová kolekce v IKEA, tohle to křesílko je právě nějaký, že to tenkrát se dělalo a dělá se znova. To je nějaký jako back to křesílka. Tyhle jsou krásný, ne? Jako zelená mi nevadí na těch křeslech zrovna, jinak jako se mi to nelíbí, ale to je nové, my to máme rádi vždycky procházet tyhle ty nové věci. Milujeme chodit po IKEA a hledat, co je novýho, takže to samozřejmě jsme dělali. A tohle je ten šuplík. Každopádně vy si můžete vybrat, jakou výplň do toho chcete. Já jsem si vzala od každého jednu. A ještě jeden tip na uložný prostor nebo na nějaký organizéry, tak to je tohleto. Já jsem si jich vzala minul asi 15 a prostě jsem to využila. Tohle kombinace teda nejdivnější, co jsem kdy viděla. Ale za 5 minut 12 se přišlo. Akorát zavírali. Karinko! Co to máš? Co to máš? Sleduju tě, co to máš? Co to máš? Co ti to dali? Co ti to dali? Po příjezdu z IKEA jsem moc neměla náladu, byla jsem taková smutná, takže jsem řekla, že si pustím něco v televizi. Nakonec u mě spala i mamka, takže jsem se vysprchovala, udělala jsem si pořádnou skincare, protože to se snažím nevynechávat v jakýkoliv situaci. Pak už jsem si dala svoji denní dávku vitamínu. Já si teďka, aby se mi líp spalo, dávám magnézium a teda připadá mi, že fakt cítím rozdíl. Udělali jsme si čajík na spaní a už jsme se jenom koukali na Survivor. Dobré ráno, máme tady den 2. Veď, Klárinko, dneska je to týden, co Klárinka je tady se mnou, nebo já se jí střídám se ségry přítelem. A dneska ségra přijede. Jak se těšíš, Kláro? Hodně se těším. Nicméně, pojďme dneska smontovat tu IKEAckou. Teď já už mám hygienu ready a ukazovala jsem vám v holu z Notina tehle ten čistič a je teda bomba. Já se vždycky vyčistím tímhletím, akorát mám celý masný a potom teda si vezmu to CeraVe. Ještě si dám tady tu masku na pusu z Laše. Jdeme si udělat skincare, já jsem si tady krásně takhle přestavila celou tu skřínku, rozdělila jsem si to na různé sekce, zanechala jsem i tady ten točitý stojan z Primarku a myslím si, že se mi takhle líbí, je to přehledný a já si jdu udělat teda skincare. Budu používat tohle sérum, krémík a ještě něco. Asi jenom tyhle dvě věci zatím. Co se teda dneska bude dít, tak já teďka musím dopoledne pracovat. Potom mi přijede v jednu ségra, ona učí ve škole a dneska přijíždí z lyžáku. Takže vracím psa a asi půjdeme se někam společně najíst. Chci se jí zeptat, jestli se mnou právě půjde do Sapy, protože bych tam chtěla nakoupit nějaké věci na zítřejší oslavu narozenin, protože 4.3. mám narozky a slavím to takhle s pár kamarádama u mě doma, takže se těším. Objednala jsem si nádherný dort. Takhle, řešila jsem ho na poslední chvíli, objednávala jsem ho včera, dneska je pátek, zítra je sobota a oni mi to za ty dva dny udělají. Budu za ten dort dávat asi 2 500, takže jsem zvědavá, ale už jsem u nich nechala dělat právě dort pro Davida tenkrát, takový ten Travis Scott.
Takže si myslím, že to bude moc hezký. Dneska dáme tu sapu, takže mám nějaký tipy na to, co si třeba koupit v Tamdě, protože je tam levnější a já tam kupuji třeba prací prášky a tak dále, ty už mi dochází, že musím koupit. A samozřejmě namontujem a zorganizujem ty šperky, já to tady mám vyskládaný, prostě už mi to tady vadí, ale včera jsem byla strašně unavená, přišla jsem domů a už jsme si s mamkou jenom lehli. Tady už mám vytřízený ty šperky, takhle se mi to tady válí, takže se těším, až to pořádně zakledím do toho šuplíku. Konečně. Sejgru nevě týden, to je teda mazec. My jsme spolu fakt jakože skoro každý den, podle mě se vidíme aspoň na chvíli, takže to bylo docela jako náročný. Takže mám jí tady a jedeme do sapy. Nakonec jsme si oběd dali doma a jedeme jenom nakoupit. Nákupu a jdu si dělat unboxing. Takže byli jsme nakupovat v Tamdě, já si tam vždycky beru prostě prací prášky, nějaký toaleťáky, pak se tam beru samozřejmě ubrousky. Co se týče těch hygienických věcí, vzal jsem tady nějaký i zase vohčelý ubrousky na úklid. Tahle ten Vileda hadřík nejlepší věc, takže jsem si ho samozřejmě vzala. Vatičky, když si potřebuju doodlíčit třeba oči. Pak tady mám nějaký dámský proprietky, poličky a tady ta věc do záchodu nejlepší. A tady jsou obrovsky na záchod, náplasti, mini lak na vlasy, dvě kávičky, protože tam mají docela dobrý ceny toho Starbucksového kafe. Potom jsem si vzala, tohle mě úplně poprvé, tohle ten Ambipur, připadám se jak shopaholic Adele, má vždycky ty holy nakupovací, nevadí. Tohle ten čistič do záchodu, pak jsem si vzala sprcháč, samozřejmě růžovej, sanitol. Kuchyňský utěrky a pak jsem brala věci jako na oslavu. A vzala jsem si tady dvě dětský šampáně, protože já moc nepiju, ani moji přátelé moc nepiju. A když už, tak si dáme prosečko. Říkala jsem, že budeme dělat pornstar martiny a tam se dává i prosecco. Objednala jsem taky marakuja. Syrupy, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat, protože to je jediný drink, který mi chutná. Dupetky, pak takovýhle sírový jenom placičky, Milka, cookies, moči, marshmallowny. Snažím se tady montovat tu skříň, já prostě jsem smutná. Snažím, že někdo běrčí na video. Můj poslední týden vypadá prostě takhle, prostě nemám na nic energii, na nic náladu, nic se jakoby nestalo, nic se neděje, jenom nemám tady Davida už měsíc a prostě to na mě dolíhá, ještě jeden měsíc a bude to. Pak jsem si vymyslela, že já jdu pryč na 3 týdny, takže je to náročný. Takže ne vždycky je to sluníčkový, ale pojďme si to udělat sluníčkový, protože tuhle náhladu už nechci. Já jsem se jí snažila prožít, že to prostě za chvilku bude pryč. Není, takže jdeme si pustit nějakou písničku, podcast a jdu tady montovat tu skříň. Takže už to mám hotový, ještě teda musím uklidit tady ten bordel, ale šuplíček... A jedeš. Tady mám náušničky. Točím, jak to mám hezký. Tady mám náušnice, prstýnky. Prstýnky moc nenosím, takže těch bych chtěla teďka víc a chtěla bych je víc nosit. Potom tady mám náhrdelníky. Tady ještě hodinky, ty vůbec nenosím, takže to mám takovýhle jenom obyč. Pak mám perličky jemnější a pak mám perličky s takovýma kravinkama. Takovýhle běžu na ušnice a pak mám brýle. Tyhle ty jsou z Irimu, když tak můžete využít kódíček a pak ostatní jsou různě. Takže tak. Zavíráme. Takže teďka mám jakoby dva šuplíky. Jeden je na toto a jeden na toto. Je vidět, že se moje nálada odvíjí i na tom, jak vypadá moje domácnost, takže byl čas na to, to trošku refreshnout, že jsem měla tady mamku, která mi pomohla ze vším. Bylo to náročné, ale dali jsme to. Konečně mám uklizeno, je 1 hodina odpoledne. Uklizela jsem celý dopoledne, ale je to deep clean, všechno vyčištěný. Byla to pro mě taková terapie, protože se cítím líp. Udělala jsem si i balkón, dala jsem si 4 pračky a pokračujeme. Dneska mám oslavu narozenin.
Úplně ta nálada není taková na nějaký slavaní, ale tak víte, že já nepiju, takže, nebo nepiju. Když už někam jdu, tak si dám 2-3 drinky. Takže to tak bude i dneska. Moji přátelé taky jakoby nepijou nějakým způsobem, že by to bylo divoký, takže to bude fajn. A musím zařídit, musím ještě skočit pro dort, do Alzy, ještě nějaký balonky bych chtěla udělat, něco sama ze sebou a tak dále. Takže pojďte dneska se mnou. Tenhle ten vlog je asi takový hrozně utahaný, divný, protože ani moje nálada prostě není úplně stoprocentní, takže to prostě takhle je. Ne vždycky to je hezký, ale jako pohodička. Takhle mám hotový i balkón. Pohodička. Moc hezký. Ta špinavá voda? Fuj. Tak my už jsme se konečně dostali z bytu ven. Jsou 2 hodiny, uklízeli jsme celý dopoledne a jedeme koupit dárek narozeninám pro mě. Mamka mi jede koupit dárek narozeninám. A potom jdeme vyzvednout dort, nějaký balónky a pak domů připravovat. Nádherná. Tak teďka si jdu pro dortíček, tady do Olís, tam jsem vyráběla, nechala vyrábět už Davidovi a byli tak schopní mi ho udělat za 2 dny, což bylo dobrý, protože když jsem volala někam jinam, tak tam mi řekli, že určitě do 2 dnů nestihnou. Takže jdeme. Krásný. Děkuju. Tak balonky ready. Děkuji. 23. Je mi 23, doufám. Teďka jdu dát tyhle věci a pak jedno hubky. No, už se to tady začíná trošku rýsovat, mám tady ty balónky. Teďka je tady v kuchyni výbuch, protože dělám pomazánku z jarní cibulky. A patří tam vlastně 2 tvarohy a 2 tyhle žervéčka, sůl, pepř a nakrájená jarní cibulka. Mega dobrá pomazánka, zdravá, dám to tady na večky pak. A pak jsem teda koupila tyhle ty žervečka, které už jsou ochucený. A dám tam sýr, šunku, salámek, zeleninku. Pak tady mám i humus. Dobrý den, dobrý den. Takže jakoby skoro všichni už jsou tady a já se teprve nějakou připravuju. Můžete mi vysvětlit, kde je ta růžová, ten tresko? Tak já na to asi taky seru, jako. Je hlavní barman večera, je tady moje segra Valča. Improvizujeme, nemáme shaker na drinky, takže používáme shaker na protein. Pak máme tady odměrky na vaření. Já si myslím, že krásné. Máme to takhle krásně připravený meničko, pecka. Vy mi kuchyň. Si dáš ty? Já si dám asi na rozi s Aperol a uvidíme. Budeš míchat dneska, dobře? Já už mám, Máme tady jídla jak pro 50 lidí. Už je dopito. Takže ještě jedno Porsche Martini. Porsche Martini. Kajku, děkuji za drinčík, dám si taste test. Ty vole, mega dobrý, mega dobrý. Kája se musí připravit na vlogování. Tady to je Kája, kterou jedu na Bali. Tam, ta, na. Takže já už se nemůžu dočkat. Už se nemůžu dočkat na vlogging 24/7. Terka mi přinesla takovýhle puding z Vietnamu. Já se asi pobleju potom. Prosím, tak to nebudu jíst. Takže je úplná sračka, Terko. Tak pojď ty. Ale ta konzistence. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Lusko. Hodně štěstí, zdraví. Musíš si to přát. To nejde najednou. Dáme první ochutnávku. Taste test. Zaběhli. Ne, fakt. Ne. Dobrý. Já teda mám radši tmavý korporát. Fakt jo, já jsem brala, že mám ráda světlý, právě ovocný. Ale jako... Mně teda chutná. Já už zdravím z 2. dne. Chtěla jsem jenom říct, že
je prostě normální někdy se cítit trošku na hovno a někdy se cítit líp. Já jsem teďka v té fázi, kdy se necítím úplně dobře, jak už nějakým způsobem demotivovaná, ani nejsem schopná dodržovat nějakou disciplínu, prostě mi to vůbec nejde a do toho mám stavy, že prostě je mi smutno. A je to prostě takový naprd, no prostě sami víte, když máte nějaký vztah nebo někoho, s kým bydlíte, ta energie z toho druhého člověka na vás jde a vzájemně si ji předáváte. Já samozřejmě tady mám celou rodinu, ale není to takový jak od toho partnera prostě a už mi chybí David, takže doufám, že už to uteče rychle a těším se na něj. Každopádně děkuju, že jste tohle dokoukali až do konce. Jestli se vám to video líbilo, dejte like, komentář a odběr. Sledujte mě na Instagramu pro Daily Basics a vidíme se příště. Čau.